tam jedeme společný závod s německými partnery, s německými přáteli, takže 10.6. pozvánka pro vás, pro všechny, kteří chcete vidět konkurenci českých a německých posádek. A kroužíme do Rakouska. Rakousku se jede mistrovství Evropy, takzvaná Europa Truck Trial. Vidíte na stránky europatrucktrial.org. Uvidíte, že někde ta hotelka, jak se jezdila. Jezdí se tam pravidel na mistrovství Evropy, ale výběry národní domání. Ale zase musím říct, že třeba v rámci mistrovství Evropy jsem viděl některé soutěžní speciály, které mě vyrazily někdo. Například máte toto slovo, který jste mohli sledovat, to bylo jestli soutěžní speciál Štěr, který vyšel z roku školy, a ten zavolatý R10 Brown, to nebylo úplně svým.